Nuže mládeži, máme tu pokračování rubriky věnované hvězdné bráně, ve které se podíváme na zbývající typy hvězdných bran. Pokud toto video bude mít během prvních 2 dnů minimálně 500 shlédnutí, tak se můžete těšit na díl, který se bude týkat buď historie, anebo původu. Tvorbu podpoříte lajkem, sdílením, odběrem se zvonkem, pokud se tak již neučinili, a nezávislostí produkce prostřednictvím měsíčního předplatné neboli členstvím. A teď už se konečně vrhneme na to video. Jo, ale ještě předtím intro. Nice of you to drop in. Superbrána je obrovská hvězdná brána, kterou vytvořili Orájové a která měří 300 až 400 metrů. Všechny superbrány byly používány ke specifickému účelu, a to k vybudování stálých výchozích bodů na vzdálených místech ve vesmíru, což umožňuje rychlou přepravu obřích orájských mateřských lodí z jedné galaxie do druhé. Kromě superbran musí mít Orájové svou vlastní verzi klasické hvězdné brány, protože mnohokrát poslali své převory do Mléčné dráhy přes bránu v některých dílech, jako například v epizodě 2 druhé série Avalon část 2, nebo v epizodě 6 Předsunutá základna. Antik Orlin, který se vzdal své povznesené formy kvůli Samantě Carterové, postavil miniaturní verzi hvězdné brány v jejím sklepě. Pro stavbu této brány bylo použito více jak 45 kg surového titanu, více jak 60 metrů optického kabelu, 7 100 000 W průmyslových kondenzátorů a jeden toustovač. Tato brána byla připojená k hlavnímu napájení domu a byla schopná se připojit na jednu bránu, a to na planetě Velona, předtím než schořela. Toláni byli velice vyspělou lidskou civilizací. Mezi jejich nejpůsobivější technologické úspěchy patřila konstrukce vlastní verze hvězdné brány, kterou postavili za pomoci znalostí, které jim poskytli Noxové. Po zkáze jejich domovského světa přišli Toláni také o svoji hvězdnou bránu. Jejich nová domovská planeta, Tolána, však neměla hvězdnou bránu, ale s pomocí Noxů se jim podařilo postavit novou bránu. Tolánská brána byla menší a užší než ta, kterou postavili Antikové, a navíc byla bledě bílá. I když tolánská brána postrádala ovládací panel DHD a ještě k tomu možnost ručního vytáčení, pravděpodobně byla obdoba ovládacího panelu v jedné z nedalekých budov. Tolánská brána byla později zasažena zbraněmi Goa'ldského Hataku a zničena, jak uvedl Narim ve svém posledním spojení s SGC. Mezigalaktický most McKay a Carterové byl projekt, který se nacházel v prázdnotě mezi galaxií Mléčná dráha a Pegasem. Hlavním účelem tohoto projektu bylo umožnit rychlejší přepravu mezi Atlantidou a SGC bez použití ZPM, které napájelo hvězdnou bránu. V té době bylo možné cestovat buď atlantskou hvězdnou bránou napájenou ZPM, anebo absolvovat 18denní cestu hyperprostorem na palubě pozemské válečné lodi Daedalus. Pro tento účel byly hvězdné brány vzaty buď z neobyvatelných planet, anebo z oběžných drah a poté správně uloženy na oba konce mostu. Po vyčerpání ZPM se naléhalo na projekt a po krátké době byl uveden do provozu. Most, jehož spoluzakladateli byl doktor Rodney McKay a plukovník Samantha Carterová, obsahoval 17 bran z galaxie Pegas a dalších 17 z galaxie Mléčná dráha. McKay napsal makro, které se nahrálo do operačního systému bran a způsobilo, že byl do vyrovnávací paměti uložen příslušný vzorec a následně přesměrován mezi jednotlivými branami až ke stanici Midway, než aby se jednotlivě cestovalo mezi branami a pokaždé došlo k rematerializaci.
Cestující poté vystoupili na vesmírné stanici Midway na půli cesty mezi galaxiemi, která slouží jako přestupní bod. Zde následně použili druhou část sítě hvězdných bran za pomocí druhého makra k přesunu na finální destinaci. Cestovatelé z Atlantidy použili bránu z Mléčné dráhy pro cestu na Zemi, zatímco cestovatelé ze Země použili bránu z Pegasu pro cestu na Atlantidu. Doba cestování mezi galaxiemi je něco málo přes 30 minut, což je ve finále efektivnější než cesta hyperprostorem. Když byl proveden první test mezigalaktického mostu, byla dokončena jen kostra, čili byl použit jumper. Test dopadl úspěšně a tak byl most prohlášen za provozuschopný. Později se ukázalo, že makro propojující vstupní a výstupní bránu, obvykle z Atlantidy nebo ze Země, může být přepsáno a do stanice Midway se tak dá dostat i z jiné hvězdné brány než z Atlantidy či ze Země. Midway byla později zničena v Wraithy. Asuřané vytvořili 8symbolovou verzi hvězdné brány, která byla vytvořená v podobě satelitní zbraně. Zahrnovala generátor štítu, senzory a hyperpohon, díky kterému se zbraň mohla dostat k orbitu určeného cíle. Jakmile byl cíl v dosahu, vytvořila se červí díra, ze které se vynořil intenzivní paprsek červené energie, jehož cílem byla například Atlantida. Paprsek byl vypálen z planety Asuřanů, který navíc napájel štít satelitu a zároveň udržoval stabilní červí díru. Satelit navíc zabraňoval tomu, aby Atlantida mohla používat svou hvězdnou bránu, zatímco byl satelit aktivní, a brána na něm se stala dominantní díky tomu, že převzala koordináty atlantské brány. Satelit byl schopen přijmout příchozí červí díru od Asuřanů, což by znamenalo, že by mohl přepsat hvězdnou bránu na Atlantidě, která je jinak dominantní na planetě díky tomu, že je připojená k DHD. Měl hvězdnou bránu ve svém středu, což jí umožňovalo manévrovat a nasměrovat energetický paprsek. Každopádně tohle byly všechny druhy hvězdných bran, takže od příště se vrhneme na postavy, technologie a ostatní věci. Pokud do konce roku překonáme hranici 3000 odběratelů, tak se můžete těšit na další díly, které budou mnohem delší. Každopádně zde můžete vidět zeď slávy členů YouTube kanálu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost, ale hlavně jeho nezávislost, co se týče produkce a monetizace. Navíc díky členům budu moci časem vylepšit ať už hardware nebo software, což bude mít vliv na kvalitu videí a také livestreamu, čili děkuji z celého srdce všem našim členům, moc si vážím této podpory. Pokud byste chtěli měsíční členství neboli předplatné, tak dole v popisku videa máte odkaz na členství nebo stisknutím tlačítka připojit se. Zde najdete veškeré výhody, podrobnosti o jednotlivých úrovních nebo způsob platby. Jinak dole v popisku videa najdete odkazy na mé sociální sítě, na Steam a PlayStation účet. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení a pokud ne, tak dislike, protože to podporuje YouTube algoritmus. Děkuji vám všem za vaši pozornost a u další rubriky zatím čau.